We have seen that fasting and prayer did great things in our church. A viděli jsme, jak půst a modlitba už dělali velké věci. I remember the first fellowship fast that we did here. Pamatuju si ten první půst, který jsme tady měli. Amen. We all experienced that something changed. Všichni jsme zakusili, že se něco změnilo. We could see the change, amen, on the streets, how people reacted to the gospel. Viděli jsme změnu na ulici, jak lidé začali reagovat na We evangelium. could see a change in the church and people were more attending to the church. Změnu v církvi, kdy lidé více přicházeli do církve. And so and I believe that this can happen again. A věřím, že se to může stát znovu. We need more of God. Can you Protože say potřebujeme that? víc Boha. Amen. And so there are needs in this church. Jsou potřeby v naší církvi. And there is we want to see God moving in our A lives. chceme vidět, jak Bůh jedná v našich životech. Many people think that God is not interested in our A needs. hodně lidí si myslí, že Boha naše potřeby nezajímají. But God is very much interested to help us. Ale Bůh nám chce opravdu pomoci. And the reason for that is He wants to show us what He can do. A důvod proto je, protože nám chce ukázat, co může udělat. God wants you to know Him. Bůh chce, abychom ho znali. And that's why I call this sermon fasting before A God. proto jsem pomenoval kázání ten půst před Bohem. nebo And we're going to look půstění se into před the Bohem. need for that A fasting. podíváme se na tu potřebu pro ten We're going to look půst. to the motivation in that fasting. Podíváme se na tu motivaci v půstu. And what it is to fast for God. A co Amen. to je postit se před Bohem. And so I want to begin with an illustration about a French invasion into England. A chtěl bych začít ilustrací o francouzské invazi do Anglie. And it was the preacher Wesley, he was announcing this in his notebook. A kazatel Wesley to měl zapsáno ve svém zápisníku. He reports about this and says on a Friday, February 6 in 1756. Pátek 6. února 1756. The government of England announced a national fast day, and it was proclaimed to ask God to avert this danger of a French invasion. Anglie vyhlásila ten celonárodní půst, aby žádali Boha, aby zvrátil tuto invazi. Wesley reported in his notebook the fast day was a glorious day, A Wesley zapsal, že tento den půstu byl slavný den. such as London had hardly known since the Reformation. A takový den Londýn nepoznal od reformace. Every church in the city was crowded. Každá církev ve městě byla zaplněná. There was a holy earnestness. You could read it on every face. A na každé tváři bylo vidět tu potřebu. God will surely hear our prayers and give us a season of rest. A napsal, Bůh nám určitě dá odpočinutí, protože odpoví na naše modlitby. And later he wrote in a note under his diary, he wrote, humility was changed into national joy. A později napsal pod tu poznámku, že ta pokora se proměnila v celonárodní radost. For the threatened French invasion was averted. Protože ta francouzská invaze byla zrušena. Amen. What a day would that be if the government would announce that? Amen. Jaký den by to byl, kdyby to vyhlásila vláda? And the whole nation would be involved in A fasting. celý národ by se zapojil do půstu. But you know, this is not the case, but this for us as church, we can do it. Ale pro nás jako církev to můžeme udělat. And it can do a great change when we are involved in prayer and in A fasting. může to udělat velkou změnu, když se postíme, ještě spojíme ten půst s Now we're modlitbou. going to read together out of Matthew chapter 6. Jesus is talking here about fasting. A budeme společně číst z Matouše 6. kapitoly. But he is talking about the motivation of fasting. Ale mluví o té motivaci pro ten půst. He has also talked about giving. Mluvil také o dávání. He already in that same chapter talked about prayer. V té stejné kapitole mluvil o modlitbě. And now he is talking about A fasting. teď mluví o půstu. And so we're going to read it together in Matthew 6 verse 16. A budeme číst společně v Matouši 6, 16 až 18. Moreover, when you fast, do not be like the hypocrites with a sad countenance, for they disfigure their faces, and that they may appear to man to be fasting. Assuredly, I say to you, they have their reward. A když se postíte, nebuďte zasmušilí jako pokrytci, kteří hyzdí své tváře, aby ukázali lidem, že se postí. Amen, říkám vám, že už mají svou odměnu.
But you, when you fast, anoint your head and wash your face, Když se postíš, raději si pomaž hlavu olejem a umyj si tvář. so that you do not appear to man to be fasting, but to your Father who is in the secret place. Aby tvůj půst nebyl zjevný lidem, ale tvému otci, který je v skrytu. And your Father who sees in the secret will reward you openly. A tvůj otec, který vidí v skrytu, tě odmění. Amen. So here is something that you and I need to understand about A fasting. tady je něco, co musíme pochopit ohledně půstu. Amen. Let's first pray. Pojďme se ale nejdřív modlit. Father, I thank you for this morning. Otče, děkujeme ti za dnešní ráno. Lord, we come before you and we want to be motivated, A přicházíme před tebe, pane, chceme být motivováni. understanding what it is to fast. A porozumět, co to je půst. Give us a desire. Dej nám touhu. Help us to make the right A decisions. pomož nám dělat správná rozhodnutí. I pray in A Jesus' name. modlím se ve jménu Ježíš. People of God A say, lid Boží řekne. Amen. Amen. So let's first talk about the need. Pojďme nejdřív mluvit o té potřebě. We read about fasting actually through the whole Bible. V celé Bibli můžeme číst o půstu. We see in the Bible that they were fasting on regular days, or regular Vidíme times. v Bibli, že se postili často, pravidelně. For example, God announced a day of fasting on the Day of Atonement in Leviticus 23. V Levitikus 23 na ten den těch přímluv Bůh vyhlásil den půstu. But also personal. People, when they were in certain circumstances, in certain problems, they also decided to fast. Ale když lidé se nacházeli v určitých situacích nebo v určitých potřebách, tak se rozhodli postit. And so that's why you cannot read the Bible, or you read about people that were seeking God by fasting. A proto, když čteme v Bibli, můžeme číst o lidech, kteří hledali Boha skrze půst. And so Jesus knew that his church would fast after he was going into heaven. A Ježíš věděl, že jeho církev se bude postit potom, co vstoupí zpět do nebe. In Luke 5, verse 35, but the time will come when the bridegroom will be taken from them, and in those days that are our days, they will fast. Přijdou dny, kdy jim bude ženich vzat a v těch dnech se budou postit. But in our text there, he speaks about a right motivation. Ale v našem textu mluví o té správné motivaci. Because this is a very important aspect in fasting. You see that also in the Bible, that some people, it was just a ritual. Okay, we have to fast, this is what we do. Protože můžeme vidět, že dřív to byl jenom takový rituál, jo, postíme se, prostě to je to, co budeme dělat. So it was more that they do it because of other people, they were also doing it. Takže to dělali spíš proto, že ostatní lidé to dělají taky. That they had a personal motivation for that. Ale pak také začali mít tu osobní motivaci. And so that's why this sermon, because I want you to have a personal A motivation. proto je dnes to kázání, protože chci, abyste vstoupili do půstu s tou osobní motivací. And the Bible makes it clear that in fasting there is a great value. A Bible jasně ukazuje, že v tom půstu je velká hodnota. It's a time, an opportunity time that it helps you to become more spiritual. A je to něco, co nám pomůže, abychom byli více duchovní. Have some self-examination. Abychom byli schopni prozkoumat hlouběji sami. Have a time of reorientation, what I'm doing, what direction I'm going. Abychom měli ten čas přeorientovat se, kam směřuji, co dělám. Looking to what the will of God is in your personal life. Podívat se na to, co je Boží vůle v našich osobních životech. So that's why fasting can also greatly help you in your personal struggles you have. Proto ten půst nám může pomoci v našich osobních problémech, které máme. Sometimes we have bad habits. Někdy máme špatné zvyky. We try to change, A snažíme se změnit, but it doesn't work. ale nefunguje to. We fall back into the old way of life. A začneme upadat do toho starého způsobu našeho života. Sometimes this has to do with an addiction. Někdy je to spojeno třeba se závislostí. And it's difficult to break out of the addiction. A je těžké prolomit se z této And závislosti. so fasting can greatly help you. A ten půst nám může hodně pomoci. Because when you say no towards food, Protože když odmítneme ten pokrm, and instead of eating, you're looking to God, you're praying, a místo toho jídla se obrátíme k Bohu a budeme se modlit you're seeking a God hledáme Boha and denying your food, a odepřeme si to jídlo, you develop more willpower. tak si vyvineme silnější vůli. There's something happening with your flesh when Něco you se put it děje down. s naším tělem, když ho začneme dávat dolů.
But there's also something spiritual going on. Ale také se děje něco duchovního. Because in where we live, we have to do with the spiritual powers of Satan. Protože tam, kde žijeme, jsme zapojeni také do toho kontaktu s těmi demonickými silami. They are against that what God wants to do in the church. Které jsou proti tomu, co Bůh chce dělat v církvi. Or what God wants to do in your life. A nebo co Bůh chce dělat v našich životech. And these demonic powers are coming against you. A tyto demonické síly jdou proti nám. Against the church. Proti církvi. And so it's not only for the victory of our own life, takže to není jenom pro vítězství v našem osobním but životě, also in the spiritual realm. Ale i v té duchovní sféře. Your prayers will have more power. Naše modlitby nám dají víc síly. We read in the Bible the Moabites and the Ammonites were attacking Israel. V Biblii můžeme číst o Moabcích a Amoncích, kteří útočili na Izrael. We read in 2 Chronicles 20 verse 3 and 4. V druhé parady pomenům 23. a 4. verš. Joseph had resolved to inquire of the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah. Jošafat se bál a rozhodl se hledat Hospodina v celém Judsku, proto vyhlásil půst. And the people of Judah came together to seek help from the Lord. Indeed, they came from every town in Judah to seek him. A judský lid se shromáždil, aby hledali pomoc od Hospodina. Přišli hledat Hospodina opravdu ze všech judských měst. If you know this story, then you know that God broke through and God really helped them in that difficult time. A pokud znáte tento příběh, tak víte, že Bůh přinesl průlom a pomohl jim v těchto těžkých časech. And so this fasting, it really helps you to be ready for that what God wants to do. A tento půst nám pomáhá, abychom byli připraveni pro to, co Bůh s námi chce dělat. You know, we are all reacting in a different way on the things that are happening around A us. všichni reagujeme různým způsobem na to vše, co se děje kolem nás. It has a lot to do with according your faith and according how you think. What is your mental Je attitude? to hodně spojeno s naší vírou a co se všechno děje, náš mentální postoj. It was shortly after the Second World War Bylo to krátce po druhé světové válce. that Japan, because of the war, had destroyed a lot of Japan. Kdy Japonsko, protože bylo hodně poničené po té They were válce, very open to the gospel. byli hodně otevření pro And evangelium. there was an announcement to people that come missionaries, send missionaries to Japan. A bylo oznámení před lidmi, misionáři, běžte do Japonska. But there was no one that was willing to go. Ale nebyl nikdo, kdo by byl ochotný jet. Also, we see that also in the Netherlands. To stejně můžeme vidět v Holandsku. It was very open. After World War II, the country was open for the gospel. Celý národ byl po druhé světové válce otevřený pro evangelium. The only one that was evangelizing after the World War, and because of that they were growing big, were the Jehovah's Witnesses. A jediný, kdo po druhé světové válce evangelizoval a proto hodně rostli, byli svědci Jehovovi. But the Dutch and the Dutch Christians, they had a Calvinistic mindset. Ale ti křesťané v Holandsku měli tu kalvinistickou mysl. And that means that, if God wants to save people, that's up to God. A to znamená, že měli ten postoj, jestli Bůh chce zachránit lidi, tak je to na něm. This is God's job. Je to Boží práce. I can do nothing Já about s tím that. nemůžu dělat nic. Now, I know that God needs to save people. A vím, že Bůh musí zachránit. But he cannot and he will not do it without you. Ale nemůže a neudělá to bez nás. And so many Christians have this kind of Calvinistic mindset. A hodně křesťanů má tady tento kalvinistický způsob. And so we have our problems, we have our difficulties, Mám svoje problémy, mám We have svoje our těžkosti, needs. mám svoje potřeby. and then we say, this is life, this is how it works. To je život, tak We to can funguje. do nothing. S tím nemůžu dělat We nic. have to surrender to it. A musíš se tomu We prostě have to give odevzdat. up. Musíš to vzdát. I have bad luck. Prostě smůla. Nothing can happen. Nic se nemůže And změnit. in your mindset, this is how you reason, this is how you look. A ve tvé mysli si to takhle odůvodňuješ, takhle to vidíš. But this is wrong because God says if you see the need and you see the problems and you know what God will is and what God wants to Ale je to do, špatně, protože jestli vidíš, co je Boží vůle, jestli víš, co Bůh chce dělat, you have to pray. tak se musíš modlit. You have to ask Musíš žádat. and you have to obey God and that what He wants you to do.
poslušný Bohu v tom, co Bůh chce, aby si dělal ty. In 2 Chronicles 7 verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. 2. Paralipomenon 7.14. Jestliže se pak můj lid, který se nazývá mým jménem, pokoří a bude se modlit, bude hledat mou tvář a odvrátí se od svých zlých cest, potom je vyslyším z nebe, odpustím jejich hřích a uzdravím jejich zem. So God connects what He wants to do. Bůh to, co chce dělat, spojuje He connects it to what you are willing to do. s tím, co my jsme ochotní udělat. Now this brings me to the motivation in fasting. A to nás přivádí k té motivaci v tom půstu. Zechariah 7:5, ask all the people of the land and the priest when you fasted and you mourned in the 5th and the 7th month for the past 70 years, was it really for me that you fasted? Zachariáš 7. kapitola 5. verš. Řekni všemu lidu této země i kněžím. Už 70 let se vždy v 5. a 7. měsíci postíte a naříkáte, ale co pak to děláte pro mě? So God looked to the nation of Israel. Bůh se díval na Izrael. They were fasting on regular A oni se times. pravidelně postili And he was asking this a question. ptal se tuto otázku. Why did you fast? Proč se This is an postíte? important question. To je důležitá otázka. Why did you or why you are going to fast? Proč vstupuješ do toho půstu? Did you fast before me? Postíte se pro mě? Or did you just fast because that's a part of your religion? Nebo se postíš jenom protože je to součást tvého The náboženství? whole church is A fasting. nebo protože se postí In celá our církev? case, our whole fellowship is V fasting. našem případě se postí celé So yeah, společenství. well, let's do that also. Tak se postím taky. But God said, no, Ale Bůh říká ne. you need to fast before me. Musíte se postit přede mnou. But we live in a very pragmatic time. Ale my žijeme v hodně pragmatické době. And the question in everything we do or we have to do is often, A otázka ve všem, co děláme, nebo co máme dělat, je často, how does this help me now? jak mi to pomůže teď? What is the use of going through a time of hunger? Jaký je užitek z toho procházet obdobím hladu? What is the advantage that I have? Jakou výhodu z toho mám? Now, we already mentioned a few, A už jsme zmínili pár, but here is Jesus and his emphasis, the important and proper motivation. ale Ježíš tady zmiňuje tu správnou motivaci. He said, you have to do it for God. Říká, musíš to dělat pro Boha. Now, maybe you give in the offering because the pastor, is asking to give money in the offering, A možná dáváš do sbírky, protože pastor říká, že máme and dávat. you give. A proto dáš. Well, God is saying, do you give it for me? Ale Bůh se ptá, dáváš to pro mě? And so this is a very important aspect that God is looking A at. to je důležitý aspekt, na který se Bůh dívá. Why you giving? Proč dáváš? Why are you praying? Proč se modlíš? Why if you're gonna fast this coming days? Když se Why budeš you gonna postit v fast? příštích dnech, tak proč? And so here is the necessity of examining your own heart A tady je ta nezbytná potřeba prozkoumat and vlastní say, srdce. okay, why I am doing this? A říct si, proč to dělám? Am I doing this for God? Dělám to pro Boha? Am I doing this to meet God? Dělám to, abych se setkal s Bohem. Is this my desire? Je toto mojí Do I touhou? really want God to help me and move in my Chci, life? aby mi Bůh pomohl a jednal v mém životě. I know, to fast, I know times of fasting out of ritual. A vím, že jsou období půstu, které lidi dělají z rituálu. It's the most worst time of your life. A to je ten nejhorší čas tvého života. You're hungry, Jsi hladový it's a bad time. a je to hrůza. Because you're not fasting for Protože God. se nepostíš pro You're Boha. not looking to what God can do in your life. Nedíváš se na to, co Bůh může udělat ve tvém You're not životě. desiring to be in the presence of God. Netoužíš potom být v přítomnosti Boha. You're not looking up to God. Nevzhlížíš. And there's a big difference. A je v tom velký rozdíl. When I'm not fasting with the right Když motivation, se nepostím se správnou motivací, then fasting does not really work. tak ten půst opravdu nefunguje. But when I started to fast and I bring some self-discipline in my Ale life, když jsem se začal postit a přinesl jsem tu disciplínu do to mého put života, my mind and my heart on God, abych mou mysl a mé srdce upřel na Boha. instead of having lunch
I go somewhere and I read my Bible and I pray. A místo toho dát si oběd, jdu někam jinam, jdu si číst Bibli a modlit se. I do that instead of the breakfast. A udělám to místo snídaně. When the evening, that's why we have an evening prayer meeting. I come to church, I start to look for God. A večer přijdu do církve a začnu hledat Boha. I said, God, I need you. A řeknu, Bože, potřebuji tě. I need you in my family. Potřebuji tě v mé rodině. I need you in my life. Potřebuji tě v mém životě. I need you to provide for me. A potřebuji, aby si mě zaopatřil. Then the things are different. Your total motivation will be before God. Tak celá tvá motivace je zaměřená na Boha. And this is what God says. God, if you do A that, to říká Bůh, pokud you to uděláš, fast for me, budeš se postit přede mnou, I will repay you. tak já ti vrátím. He is saying that when we pray, we saying that when we give, but he's also saying that when we A fast. říká to, když se modlíme, říká to, když dáváme, ale říká to i když se postíme. I will repay you. Já tě odměním. Now that's what we need. Can you A to say je, that? co potřebujeme, amen. What we need is not that the government will change something. Co potřebujeme není, aby vláda něco What we změnila. need is not, that the boss is doing something Co or potřebujeme whatever není, happens in aby this world. šéf něco udělal, nebo se stalo něco na světě. What we need is that God is getting involved in Ale our co life. potřebujeme je, aby Bůh byl zapojený v That našich životech. God will work things out in our Aby life. Bůh jednal v našich životech. That God will do something that nobody else can do. Aby Bůh udělal něco, co nemůže udělat nikdo jiný. And this must be our desire. A to musí být naší touhou. This must be our To musí focus. být naším zaměřením. Now let's close with what is fasting for A God. pojďme uzavřít s tím, co to je ten půst před Bohem. Because Matthew 6 verse 18, and your Father who sees what is done in secret will reward you. Závěr Matouše 6.18 říká, tvůj otec, který vidí v skrytu, tě odmění. And so it's not just, fasting and prayer, it's not just to be with A God, modlitba a půst není jenom o tom, aby si byl s Bohem, but it's also we ask something. ale taky něco žádáme. I know some people are so religious. A vím, že někteří lidé jsou tak They náboženští. say, oh, no. Ne. I'm not asking anything. Já nechci nic. No, I don't want to ask Ne. anything. Well, you're stupid. Tak potom si hlupák. And it's not what God wants. Protože to není to, co Bůh chce. God wants you to ask something. Bůh chce, aby si žádal něco. God wants to show you things. Protože Bůh ti chce ukazovat. This is the reward. A je v tom ta odměna. It's a reward because you are asking. Odměna, protože ty o něco žádáš. But when you fast, you ask with power. Ale když se postíš, tak žádáš s tou mocí. Because you are focused on God. Protože jsi zaměřený na Boha. This is the problem that James was talking about when you need wisdom in life. A to je problém, o kterém mluvil Jakub, když hledáme moudrost v životě. Now I know everybody here is very A vím, wise, že tady jsou všichni moudří, but I need a lot of wisdom. ale já potřebuji hodně moudrosti. You too? Potřebujete ji taky? Yeah? Amen? That James said you need to ask God to give you Tak wisdom. potom Jakub říká, že máme žádat Boha, aby nám ji dal. But then he says, if you are you double-minded, Ale potom říká, pokud jsme dvojí mysli, then it will not work. tak to nebude fungovat. Now what does that mean, being double-minded? A co to znamená mít dvojí mysl? Well, it means that God is just one of the many options you have. A to znamená, že Bůh je pouze jednou z mnoha možností, kterou máme. No, maybe you need healing. Možná potřebuješ uzdravení. Well, okay, God can maybe heal me. Bůh mě možná může uzdravit, And tomorrow I need to go to the ale doctor. zítra musím za doktorem, I need to take those musím medications. brát tady ty léky, Maybe I need to do this. anebo musím dělat tohle. And God is just one of the many A options. Bůh je jenom jednou z mnoha možností. In South Africa we saw a lot of healings. V Jižní Africe jsme viděli mnoho uzdravení. You know why? A víte proč? Because hospitals for the poor people in South Africa Protože nemocnice pro chudé lidi v Jižní Africe was a place you go to bylo místem, kam jdeš, to die, aby si umřel. not to get healed, Ne, aby ti pomohli, not to find ne, medication, abys našel nějaké léky. because there was nothing. Protože tam nebylo nic. If you didn't have the money, Pokud jste neměli peníze, I had to go to the hospital one time with my wife. My wife fell from the stairs. jednou jsem s manželkou musel do nemocnice, protože spadla ze schodu. And so the first thing you come into, this is a very
a nice hospital, a A modern první věc, když hospital. jste vešli, byla to krásná moderní But the first nemocnice. thing you come into První věc, když vejdeš is dovnitř, can I have your credit card? můžeme vaši kreditku? Amen. Amen. It was not, they don't talk about insurance or whatever. Nemluví o pojištění, o No, ničem jiném. credit card, please. Kreditku. If I could not put my credit card down, Kdybych nemohl položit it kreditku, would not help you. tak by ti nepomohli. Amen. And so many people didn't have the money. A hodně lidí prostě nemělo There peníze. was no option A, B, C, D, E. Nebyla možnost A, B, C, D, E. There was only one option. Byla jenom jedna možnost. God. Bůh. And that's why you see miracles after A miracles proto in jsou vidět South zázraky Africa. za zázraky v Jižní Africe. Just this week I was listening to a testimony of a pastor, Tento týden jsem poslouchal svědectví jednoho pastora, witnessing about a girl that had HIV, který svědčil o dívce, která měla HIV. regularly going to the doctor for testing. Pravidelně chodila na testování She lékaře. got saved Byla spasená, and delivered. She was not even praying for healing of the ani se HIV. nemodlila za uzdravení z HIV. Because in her mind was like, there is no healing. Protože v její mysli to bylo jako, že uzdravení na tohle není. But she got saved Ale byla spasená and God did a miracle. a Bůh udělal She zázrak. came to the hospital for the regular test Přišla do nemocnice na běžnou and the prohlídku doctor said, your blood, there's nothing a wrong with doktor your řekl, blood. tvá krev je úplně v pořádku. They couldn't find any A HIV. nemohli najít ani zbytek And HIV. so that's Africa, when there's only one. V Africe je prostě jenom jedna možnost. There's only one. Jenom jedna. And that's A God. to je Bůh. For many of those people, there's only one that can help you. Pro mnoho těch lidí je jenom jeden, kdo Only ti může one that pomoci. can do a miracle. Jenom jeden, kdo může udělat And zázrak. that's the kind of fasting that God is looking. A to je ten půst, který Bůh hledá. God is looking for a heart, a mentality. Said, God, only you can do Bůh this. hledá srdce a mentalitu, které řekne, Only you can help me. jenom ty mi můžeš pomoct. Only you can move in this situation. Jenom ty můžeš jednat v této Only situaci. you can save that person. Jenom ty můžeš zachránit. You can do a miracle and provision. Ty můžeš udělat zázrak. God, I have no hope in anything Bože, else. v ničem jiném nemám naději. I only have hope in you. Ale doufám jenom v tebe. And that's that focus. A to je zaměření. Amen. That we fast and ask. Když se postíme, když žádáme, Jeremiah 29:13. Jeremiáš 29:13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Budete mě hledat a najdete mě, když mě budete hledat celým srdcem. And so this is what fasting is helping us. A v tom nám pomáhá půst. Because it makes you desperate, not only for food. Protože jsme v zoufalých půstu, nejenom If you netoužíme fast jenom with the right pojídat, motivation, you're going to be desperate for ale God to pokud move. se postíš se správným motivem, tak si zoufalý potom, aby Bůh jednal. We are in a warfare. Jsme v boji. Is Czech in a warfare? Česko je ve válce, We are in a spiritual warfare. jsme v duchovní válce. And demon powers is a reality. A demonické síly jsou reálné. Some people think the demons disappeared. Only in the New Testament they are there, but after that they are disappeared. Někteří lidé si myslí, že démoni po Novém zákoně zmizeli, They didn't. ale nezmizeli. Only you don't recognize them Ale my anymore. už je nepoznáváme. That's the problem. A to je problém. The same demons that Jesus dealt with, Stejní démoni, se kterými jednal Ježíš, they are still there. jsou pořád tady. The demonic power did not change because we have now cars. Démonická síla se nezměnila, protože teď And we máme have auta now internet. a máme internet And we have professors. a máme profesory. Well, there are a lot of professors demon-filled. Je hodně profesorů plných démonů. Amen. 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 And so, Christians are so naive. A křesťané jsou naivní. I said, well, we are modern people now. A říkají, ale my už jsme moderní. We know now about bacteria. Teď už víme všechno o And we bakteriích, know about o viruses. virech And we know we have a lot of a wisdom. máme hodně moudrosti. Well, I have to disappoint you. Musím tě zklamat. Your wisdom is many times falling short. Naše moudrost je někdy až příliš krátká. And if you are willing A pokud jsme to ochotní get in this battle, být zapojení v této bitvě, Daniel was fasting and praying. Daniel se postil a modlil. On the first day, an angel of the Lord left heaven to give an answer to Daniel. První den té modlitby ten anděl se stoupil z nebe, aby dal odpověď Daniel. But he only came there a week later. Ale přišel tam o týden později. What happened? Co se stalo? Was there traffic in heaven? Byla zácpa v nebi?
Did he have a holiday? Nebo si vzal dovolenou mezi tím? Was he busy with other things? Nebo měl něco jiného ještě na práci? No, the Bible makes very clear. Bible jasně říká, There was an heavenly demonic resistance. byl tam ten démonický vzdor. And this resistance was holding back. The angel had to fight A ten through this anděl resistance. musel bojovat skrz tento odpor. And because Daniel was not stopping praying, A jenom díky tomu, že Daniel he se was nepřestával modlit, continuing praying, ale pokračoval v té modlitbě. continuing A praying, pokračoval v té modlitbě. the angel could break through Ten anděl se mohl prolomit and brought this great vision to Daniel. a přinést tuto velkou vizi Danielu. God can break through for you. Bůh může přinést průlom i pro tebe. It always works. Vždycky to funguje. It will change your life, Změní to tvůj život and it will change things in your a surroundings změní to věci v tvém okolí. when you recognize what God wants to do. Když rozpoznáš, co Bůh chce dělat, But the choice is yours. ale to rozhodnutí je na tobě. I cannot push you, Nemůžu tě nutit and I don't want to a push ani you. tě nechci nutit, I can only motivate. ale můžu tě jenom motivovat. And I know you have problems. A vím, že máš I problém, know you have things going on. věci, které se odehrávají You can make a decision. a můžeš učinit to rozhodnutí. You know, we're going to fast for 3 Budeme days. se postit 3 dny, And so, but you know, maybe you said, well, I never have done that. ale Pastor. možná říkáš, pastor, ale já jsem se nikdy Well, you nepostil can předtím. make a decision and fast for 1 day. Tak se můžeš postit 1 den, Or maybe 2 days. nebo 2 dny. But that's up to you. Ale to záleží na tobě. Amen. We Amen. have, this church is open at 6 o'clock. You can come. Je otevřená každý večer v 6 hodin You můžeš can přijít. help us to pray. A můžeš nám pomoct se You modlit. can be a part A of může the být battle součástí té that we bitvy, fight together. kterou bojujeme společně. But it's up to you. Ale je to na tobě. You have to make a decision. Protože ty musíš učinit rozhodnutí. Every head is bowed, every eye is Pojďme closed. všichni sklonit naše hlavy a zavřít naše oči. Nobody is looking Nikdo around. se nedívá kolem. God is helping us. Bůh Amen. nás pomáhá. What a great opportunity is before us. A je to úžasná příležitost před námi. Because the will of God is many times so much separated of what we experience in our life. Protože Boží vůle je často tak odlišná od toho, co zakoušíme v našich životech. And the sad story is that many Christians have just accepted A smutná část toho příběhu je, že spousta křesťanů to jenom přijalo. their own life as, okay, this is how it is. Přijali svůj život s tím, prostě takhle to je. And this is how my problems, the difficulties. To jsou moje problémy, moje těžkosti. And so God gives us an opportunity. Bůh nám dává příležitost. If you know from the Bible Pokud víme z Bible, what God wants to do, co Bůh chce dělat, and you can pray and a fast, můžeme se modlit, můžeme se and you postit, can believe God a můžeme věřit Bohu, that He wants to do this for you. že On to pro nás chce udělat, It's totally up to you. je úplně na nás. It's your decision. Je to naše rozhodnutí. And so before I will ask Christians to make a decision A this než morning, budu mluvit ke křesťanům, aby udělali rozhodnutí, maybe there's people here, you never have given your life to Jesus. možná si tady a možná si nikdy nedal svůj You život. know, I'm talking about not being a member of a A church, nemluvím o tom stát se členem církve, but I'm talking about having a personal relationship with Jesus ale Christ. mluvím o tom mít osobní vztah s Ježíšem Kristem. The Bible makes it clear that sin makes a division between us and God. Bible jasně říká, že hřích přináší oddělení mezi nás a Boha. And if you look to yourself and you say, Pastor, I am a sinner, A pokud se podíváš sám na sebe a říkáš, pastore, jsem hříšný and I don't know about my forgiveness, a nevím, jak je na to moje odpuštění. then this morning you can give your life to Jesus. Dnes ráno můžeš dát svůj You život. can be forgiven Můžeš přijmout and odpuštění know it, a vědět and going back home a jít zpět domů as a new person. jako nový člověk. That's what we call be born A again. tomu říkáme znovu zrození. And so if that is you and say, Pastor, I never have done A pokud that, si to ty říkáš, pastore, nikdy but jsem I to really neudělal, want to, ale opravdu chci, and lift up your hand and say, potom yes, zvedni svou please, ruku a řekni ano, pray with me modli this se se morning. mnou dnes ráno. Maybe you backslid, Možná si odpadl you want to come back to a chceš Jesus. se vrátit zpět, And lift up your hand tak zvedni and svou say, ruku yes, a řekni ano. I really want to do this. Lift it up. Don't Zvedni be svou ruku, afraid. nemusíš se bát. Show me. Ukaž mi. God wants to help you. Bůh ti chce pomoct. Wants to do this miracle. Lift up your hand. Put it Tak zvedni svou up. ruku, Amen. Don't be afraid. I see nemusíš se that bát, hand. vidím tu ruku. Amen. Are there more people Jsou tu další, who want to join this honest heart? kteří se chtějí připojit k tomu upřímnému srdci. Me too. A říct, ano, pastore, i já. Amen. Amen. Okay,
Every head is bowed, every hand is Všechny hlavy jsou closed. skloněné a všechny oči zavřené. Christians, Křesťané, what about you? co ty? Do you want to fast before God? Chceš se postit před Bohem? Won't you have this coming 3 days, V těchto příštích 3 dnech days of focused chceš prayer, být zaměřený ve své modlitbě. seeking God, Hledat Boha. looking for what He can do in your life? Hledat, co On může udělat ve tvém And životě. in our church, V naší církvi, and here in the Czech v Republic, České republice there's so much need, je tolik potřeb and we have reasons to a fast. máme důvody se postit. And God wants your A decision. Bůh chce tvé rozhodnutí. Thank you very much for listening to this sermon. We want to invite you to come and experience Jesus in your life. We believe that Jesus can come back any moment, and we want you to be ready. Our church is so organized that it can help you to grow in many areas of your life. The Word of God is able to change, and the power of the Holy Spirit is given us to make an impact in this world. If you have any questions, go to brunopottershouse.cz. We hope to see you soon.